Jak vznikají a vyvíjejí se říkadla a také jak se v českých zemích cenzurují, to nám předvede Adéla Klingorová. Jelito, kopito, petito. Otlúkaj sa, píšťalenko, otlúkaj sa pěkně, Zdenka, nebudeš sa otlúkati, budem na ťa žalovati. Nejstarší dětská říkadla jsou starší než křesťanská kultura. Odborníci jejich stáří nedokážou datovat. Peru, perušátky, na ty naše svátky. S jistotou ale vědí, že první říkadla vznikla nikoliv pro děti, nýbrž pro dospělé. Byla spojená s akcí, s aktivitou, třeba pracovní. Každý kraj, ba i každá vesnice měla svá vlastní říkadla. Ale i když existují malé rozdíly, všude se vykládalo v podstatě o tom samém. V Praze, na Moravě nebo třeba v Německu. Narodil se chlapeček, malý jak tvůj palecek, na Puštkově koupeli, ve Škodrábce kolébali. Narodil se človíček, velký jako malíček. Poroste nám do kulata, jak lískový oříšek. Jelito, kopito, petito. Jadrná, leckdy až trochu přisprostlá. Nebránila se mluvit o čemkoliv. Taková byla říkadla našich prapředků. Slovník našich předků v 18., 17. a dále staletích byl určitě podobně drsný, jako je ten náš. Takže když přišlo obrození a sběratele folkloru, tak došli k závěru, že národ je třeba vychovávat a tato drsná říkadla nějakým způsobem estetizovat. A tudíž se z der dídas, psí vocas, das díder, psí prdel stalo třeba radní ptáčí Lado skáče. Jeden rys ale provází říkadla po celou dobu jejich trvání. Je to nelogičnost slov. Pro říkadla je totiž nejdůležitější rytmus a tak se slova bez ohledu na jejich smysl podřizují jemu. Různě se komolila slova, byly to i nesmyslné výrazy. Ententíky, dva špalíky, čert vyletěl z elektriky, bez klobouku, bos natloukl si nos. Dnes už těžko někdo vysvětlí, co to je ententík a proč třeba na svatého Františka létají jeptišky. Na svatýho Františka přiletěla jeptiška, jeptišku my prodáme, koupíme si koráloň. Nikdo to dnes nevysvětlí hlavně proto, že to často žádné vysvětlení nemá. Jelito, kopito, petito. Kolo, kolo, mlýnský, za 4 líčky. V současnosti se k říkadlům nejčastěji připojuje přívlastek dětská. Učí dítě poznávat sebe, své tělo, okolí, svět. A mají děti hlavně pobavit. Co bude k obědu? Hrnček od medu, Co bude k večeři? hrnček od peří, Proč? pro slepičí kvoč, Cože? vidličky a nože. Autory lidových říkadel neznáme. Janu Vodňanskému se podařilo to, co málo komu. I když ho známe poměrně dobře, jeho říkadla zlidověla. Zlidovělá je básnička Freude, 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 vždycky na tě rojde. A to už je tak, že se to používá do titulků v novinách a nikdo si nevzpomene, kdo je autor, jo. Jan Vodňanský vymýšlí říkadla už od začátku 60. let. Teď vydal další knihu, tak se snad dočkáme, že jich ještě pár zlidoví. Dohodnout se na něčem, zakončit složitá jednání, jak se říká, plácnutím si. A říci, je-li to kopyto, platí to, není právě jednoduché. Martin Vencel a Josef Kubeš nám předvedou, jak dostat do Prahy lékařský kongres interní medicíny.